Dobrý den. V tomto videu bych se pokusil popsat, jak pracovat s projektem Ukrtax, respektive jak vytvořit databázi v Postgresu. Takže pokud jste si nainstalovali poslední verzi Ukrtaxu, která je už verze 22, a zároveň stáhli ten Fimapovský projekt, který se vám posílá Ukrtax, tak nejdřív musíme ho rozbalit. Já si ho rozbalím aplikace. A po instalaci se vám do adresáře Program Files x86 i FFmpeg nainstalovali dva základní programy, program Project Manager a Data Collector. A zároveň vznikly i na desktopu odkazy na tyto dva programy. Tak, nejdříve se můžeme podívat na Project Manager, takže když ho pustíte, potom dáte otevřít projekt a naleznete ten adresář, kde se nachází ten projekt Ukrtax. Pokud ten adresář je adresář typu Fimapovského projektu, tak se vám tady zobrazí jméno toho projektu, v jaké je databázi a zpřístupní se tlačítko OK, takže ho pak můžete otevřít. Tak a tam jste jenom viděli, jak tam probliklo uživatelské jméno a heslo do toho projektu. Udělali jsme tam administratorský účet úhul malým písmem bez hesla. Takže při spuštění i v tom projektu, protože jsem to naposledy otevíral s tímto uživatelským jménem, tak by to tam mělo být přednastaveno. Takže se vám to otevře v projekt manažeru. Protože to je zamčený projekt, tak tady nemáte možnost teď nic měnit, nicméně se můžete podívat, jak vypadá vlastně ta struktura toho projektu, jaké jsou tedy jednotlivé vrstvy a jaké jsou tedy jednotlivé atributy a jakého typu jsou ty atributy. Můžete samozřejmě si změnit i jazyk toho programu, defaultně je to anglicky, můžete si to přepnout do češtiny nebo do ukrajinštiny nebo do nějakých dalších jazyků. Takže já zůstanu tady u angličtiny. Takže ten projekt manažer v podstatě tady slouží jenom proto, abyste se mohli podívat na tu strukturu toho projektu. Případně jsou tady ještě nějaké další funkce pro manipulaci s plochami nebo s daty, ale ty teď popisovat nebudu. Takže já tady ten program zavřu a pustíme ten druhý program, který se nazývá Data Collector. A pokud už jste tam měli ten projekt spuštěný jakýmkoliv jiným Fimapovským programem, tak už se vám tady zobrazí v tom seznamu, takže pak stačí ho jenom vybrat, kliknout na něj. A opět se tady zobrazí to přihlašovací jméno a heslo, jak jsem říkal, je to úhul bez hesla. A víte, je důležité, že to musí být Fimav verze 22, by šel otevřít ten projekt. Takže projekt se otevře, je tady jedno lesničestvo, nebo LHC, nebo jak to nazývají, které je tady naimportované od kolegů z Ukrajiny. A tady jsou ty jednotlivé záložky, kde se sbírají data a je to prostě klasická práce s Fimapovským projektem, kde se mapují body, linie, polygony a vyplňují se atributy. Tak a teď jak vytvořit databázi v Postgresu. My Postgres databázi používáme jako centrální databázi, nikdy s ní nepracujeme napřímo, ale pouze přes synchronizaci. To znamená, že v terénu nebo v kanceláři se data sbírají, editují do lokální databáze, v tomto případě do Firebearovské databáze, a potom se pomocí synchronizace přenášejí vždycky aktuální data na server, a pokud je někdo jiný změnil na serveru nebo poslal tam nějaká novější data, tak se zase stáhnou zpátky ty novější z toho serveru. Takže je to dvousměrná synchronizace a založíte ten Postgresovskou databázi můžete založit tak, že půjdete tady na tu druhou záložku, která se defaultně nazývá plochy, tady se to nazývá lesnictvo, a zde je tlačítko synchronizace. A jako první volba, protože máte právo administrátora, tak je vytvořit serverový projekt, což samozřejmě obyčejní taxátoři tyhle funkce tam nemají.
Tak potom si naleznete adresář, kam chcete vytvořit to serverové připojení. To není vlastní databáze, protože to samozřejmě bude na serveru, ale to připojení k tomu serveru. Takže já si to uložím třeba tady do stejného adresáře, jak má ten projekt, a nazvu si to například ukrtax server. Můžete nějaký popisek k tomu projektu a potom je tady důležité vybrat správný databázový formát. A v tomto případě je to PostgreSQL serverový. Tak když na to takhle kliknete, zobrazí se toto okno, kde musíte samozřejmě mít vytvořený někde Postgres server a zde buď zadáte IP adresu nebo přímo adresu toho serveru a budete samozřejmě potřebovat uživatelské jméno a heslo. Také je důležité, abyste na tom Postgresovském serveru měli nainstalovanou extenzi PostGIS. Tak, abyste mohli pokračovat, tak musíte nejdřív zmáčknout test připojení. Takže když všechno zafunguje dobře, tak tady se zobrazí seznam databází, které na tom serveru jsou. Takže samozřejmě ta databáze, která potom bude automaticky vytvořena na serveru, bude se jmenovat stejně, jako jste ho nazvali tady. Takže když já to nazvu ukrtax server, tak se vytvoří zde ukrtax server. Pokud by tam již existovala ta databáze, tak vás Fielmap vyzve nebo vám upozorní, že už databáze existuje, a pokud budete pokračovat, tak bude přepsána, takže je možné ji takhle jako kompletně přepsat. Ale samozřejmě pak se ztratí všechny ty data. Takže kliknu OK. Tady je potom ještě důležité vybrat jazyk té databáze. Asi si doporučujeme tady vybrat UTF. Případně, když pracuje se pouze na Ukrajině, tak by tam mohla být ten jazyk té databáze ukrajinština. Ale aby se nám všechno tady správně řadilo, zobrazovalo, tak já tady vyberu UTF. Takže kliknu OK a v tuto chvíli se na serveru začne vytvářet databáze a zároveň, když se ještě podívám tady do tohohle místa, tak vidíte, že tady začal vznikat adresář ukrtax server, kde je nejdůležitější tento soubor XML, kde je to vlastní připojení, kde se uložilo to vlastní připojení k té databázi, je tam adresa k tomu serveru, je tam zaheslované heslo k tomu serveru, je tam zašifrované teda, a jméno databáze samozřejmě a nějaké další parametry. Takže když se vrátím zpátky, to samozřejmě může chvilku trvat, protože ten projekt ukrtaxu je hodně rozsáhlý. Pokud všechno doběhlo v pořádku, dostanete informační hlášku, že projekt byl vytvořen serverový, a v tuto chvíli máte teda lokální projekt a serverový projekt. Když se podíváme na ten server, já jsem si tady otevřel ještě přímo v Postgres v PH adminu ten server, tak vidíte, že tady v tom seznamu databází není, ale teď si udělám refresh, protože jsme ho tam vytvořili nově. Už by se nám tady měl zobrazit ukrtax server. Takže tady už se zobrazil ukrtax server a v něm samozřejmě všechny tabulky, číselníky a všechno stejné jako v tom Firebirdovském projektu. Takže když třeba se podívám na kvartály, tady jsou sloupce, tak vidíte, tady jsou všechny ty sloupce, jak jsem popisoval, a jsou tam zároveň i ty GISové, ty FMGIS, body, polygony, protože to je polygonální vrstva kvartály. A pak jsou tam ty uživatelské atributy, a takže vlastně veškerou strukturu, všechno se dá tady vyčíst. Pokud bychom to otevřeli tabulku a podívali se na data, tak v tuto chvíli tam žádná data nejsou. Když třeba dáme prvních 100 záznamů, tak v tuto chvíli tam není vůbec nic, protože my jsme vytvořili pouze, vidíte, je to prázdné, my jsme vytvořili pouze prázdnou databázi na serveru, takže to hodíme zpátky. Tak, teď pokud bychom chtěli přenést nějaká data na ten server, tak musíme tomu projektu říct,
která data se tam mají přenést. Takže zase tady v synchronizaci máme možnost přidat aktuální záznam, což v tomto případě je nějaké to lesničestvo Bličanskoje, do synchronizace. A tady máme vytvořené nějaký seznam uživatelů, tak já toho přidám například jenom administratu Úhul. Tady pan Vovčanský si založil řadu administrátorských účtů, takže můžete přidat třeba ještě filmovskému uživateli, případně pak dalším uživatelům jednotlivým, takže každé to jednotlivé lesničestvo nebo jak ten LHC se může přiřadit konkrétním uživatelům. Takže já to přiřadím třeba jenom těmto dvou, kliknu OK a teď, když půjdu do synchronizace a kliknu synchronizovat data se serverem, tak protože jsem vytvořil z tohoto projektu ten serverový projekt, tak tady mám cestu už přednastavenou. Pokud bych to přenašel na jiný projekt, jiný počítač a byl ten serverový projekt nebo respektive to serverové připojení bylo uloženo na jiném místě, tak pak tady jenom vyberete tu adresu k tomu serverovému připojení, což je vlastně v tomto případě tady tenhle ten adresář tak server, tak jak jsme ho nazvali. Takže vyberete tady tu cestu a můžete buď synchronizovat celou databázi nebo jenom jedno LHC. V tomto případě je to jedno, protože máme tady pouze jedno LHC v celém projektu. Před synchronizací je možné vytvořit zálohu nebo to zrušit, já to záměrně nechám a zmáčknete jenom synchronizovat. V tuto chvíli my jsme řekli, že chceme přenést tady to lesničestvo Bličanskoje na server, takže tady v nějakém logu se zobrazí akce, která bude probíhat. Takže z lokálního počítače na server se bude od uživatele Úhul, protože nyní jsme v projektu zalogovaní jako Úhul, přenášet tato plocha nebo tato lesničestvo s tímto kódem. Takže to se teď bude přenášet na server a pokud bychom se později podívali potom na data přímo na tom serveru, tak už tam budou ta data uložená. Tak necháme to doběhnout, vidíte, že to bylo poměrně svižné, 36 sekund. Tak a když bychom se nyní vrátili zpátky k tomu serveru a tady bychom si zase dali třeba zobrazit prvních 100 záznamů, tak už by nám to tady mělo ukázat nějaká data, protože tam určitě v tom projektu byly kvartály. Takže vidíte, tady už ty data jsou uložená, už tam byla přenesena a už se dá pracovat. Takže to je asi základní popis toho, jak pracujeme s tím Postgresem. Pokud budete mít nějaké dotazy, samozřejmě rádi je zodpovíme a případně se můžeme spojit a vysvětlit další informace.